poslední prázdninový týden nabídl na okruhu WTA hned dvě z brusu nové akce. Premiérově se tenistky sjeli jak do Chicaga, tak do Clevelandu, kde se uskutečnily závěrečné generálky na grandslamové US Open. Nejzajímavější momentky z obou turnajů, tak jako vždycky, shrnuje naše tradiční tenisová hitparáda, která se právě teď rozjíždí. Na 250 se v Clevelandu se do finále probili Anett Kontaveit a Irina Camelia Begu. Pro titul si nakonec dokráčela Estonka, ale rumunská soupeřka jí cestu za druhou trofejí kariéry pořádně znepříjemnila. V tiebreaku prvního setu se Begu blízkla i tímhle parádním kraťasem, kterým pozdější vítězku dokonale zaskočila. Podáním spodem se pro změnu na turnaji v Chicagu pokusila Alison van Uytvanck překvapit Markétu Vondroušovou, a to ve chvíli, kdy jí úvodní sada protékala mezi prsty. Setball ale touhle kulišárnou stejně neodvrátila, protože Češka si kuriozní situaci a stejně tak i celý duel bezpečně pohlídala. Teď hned dvakrát clevelandský souboj mezi Dariou Kasatkinou a Magdou Linette. Tohle čtvrtfinále se totiž povedlo a rozhodně bylo na co se koukat. Platí to i pro výměnu, která Polce zajistila třetí místo našeho výběru. Na její kraťas sice Ruska ještě skvěle zareagovala, ale Linette kontrovala úžasným backendovým prohozem, zahraným navíc z těžké pozice. Stejný zápas a další skvostná rally, v jejímž průběhu obě tenistky ukázaly mnohé ze svého úderového repertoáru. V samotné koncovce se tentokrát štěstí přiklonilo na stranu Kasatkiny, která potrestala Polku za nedůraz v zakončení. Linette to ale stejně moc trápit nemuselo, protože soupeřku i tak přejela drtivým výsledkem 6-1, 6-2. No a teď už nejvyšší stupínek a na něm k naší radosti české barvy. Talentovaná Linda Frůvirtová si v Clevelandu dopřála další konfrontaci s dospělým tenisem úrovně WTA a v těžké zkoušce rozhodně obstála. V prvním kole porazila Britku Taru Moore a ve druhém pak statečně vzdorovala z tohoto sestřihu nám už dobře známé Polce Magdě Linette. Pořád teprve 16-letá česká naděje sice zápas nakonec prohrála 6-7 a 4-6. Nejhezčí okamžik utkání si ale mohla vychutnat ona. Naprosto po právu naše číslo 1.